Děkuji za komentář, ale vůbec mě to neuklidnilo. Protože jako další 4 roky ještě to bude trvat. A ještě asi díl, když je mu 8 a furt to dělá, tak já nevím. No, je to jako zajímavé, no. Ale miluju ho. Ale prostě třeba tam byl taky komentář, že někdo má na starosti 28 malých dětí, ale jakoby něco jiného, je když to jsou prostě cizí děti a ne vaše, nebo z vaší rodiny. To je prostě něco jiného, protože člověk se vždycky chová úplně jinak před cizíma lidma. Ale je pravda, že třeba jsem tam taky četl komentář někdo, že jsem se tam blbě nadechl. To je to, že člověk právě radši, než aby mu nadal, tak se radši blbě nadechne. Můj názor. Protože nechceš nadávat malému dítěti, který neví, co dělá a prostě myslí si, že všechno je sranda. Takže tak.